Zdar lidi, tak jsem si koupil nový závodák na autocross, tak já vám ho tady představím. Je to Mitsubishi Colt 1.6 83 kW. Je to už ježděný teda autocross, při bicích to jezdilo. Nicméně už to něco zažilo, jak jde vidět, takže na tom bude docela práce, nebo takhle, jako mohl bych s tím jet i takhle, jak to je, ale nevím, jak dlouho by to jezdilo a chci to mít prostě v lepším stavu. No, dneska začnu interiérem asi, protože se mně nechce nic prostě velkýho začínat dneska po práci, takže já se tady odřežu. Tak už jsem to tady trochu ořezal, aby mě to tak jako nedráždilo oko. Už to vypadá o něco líp, jak tady takový kusy jsem z toho vydělal ven. No, tak teď už to jako může být. Tak, tady už jsem ten strop, tady už začínám hladit. Samozřejmě zpětný zrcátko se tam nechal. Tady jsem vyházel tady ty věci. No, na to, že té elektronice moc nerozumím, tak je tam docela dost káblů už. Zkusíme potěžkat. Jo, tak já nevím, 5 kg jsem určitě ušetřil zatím. Uvidím, kolik ještě ušetřím. Tady jsem se zbavil docela dost kabeláže, co se mně nelíbila. Už to začíná trochu vypadat. Tak zkusíme, jestli to chytne ten pekáč na plech. Pekáč na plech. Check engine svítí. Tak, tady jsem viděl zámek, celý i s ovládáním pěkně, takže zase ubyly blbosti, co tam byly. Tady byly plno káblů, šlo z elektriky, takže už to jenom 2 pěkně natažený. Tady na to světlo. Tak, teď tady stahuju folii, protože v tom autě je úplný černo, to je strašně tmavá folie. Já v tom autocrossu sotva člověk vidí tak, na to ještě s zatmavenýma sklama. No, není to tak úplně paráda, no. Tady prohnilý po celé délce, držák uchycení sedačky prohnilej. No, chtěl jsem se zbavit přebytečných káblů. Jsem trochu vypucoval, pak už mám zamotat káble. Tady je motor, z toho mám asi největší strach, protože se v tom nevyznám, ale asi mě to třeba donutí se v tom vyznat, no. A nebo to bude na mě hodný a nebudu muset nic řešit. Každopádně teď chci sundat předek. Předek je to pěkně pomačkané. Se budem si všechno vyrovnat, trošku povařit. Tady jsou ještě mlhovky. Tak, tady tu stranu už jsem trochu vyklepal. Tak to bude chtít potřeba srovnat. Tady toto je dole. Proto nesedí ani chladič a nic. A tady jsem sundal, protože ten je hodně křivej, ten budu muset srovnat. Nějak na zemi. Teď se dívám, že hned u kola je tady díra, takže tu budu muset nějak zalemtat a i tady s tou dírou ideálně, protože zrovna oca je tam, hodně musí prášet. Mě uvedl na pravou míru, tak Dan si chce udělat bavoráka zase na závody, to, co jsme měli, akorát je tam na tom hodně práce teda.
to nemělo to motor a různé věci to nemělo a chce to zase připravit, no. Ale tím, že jak bych to řekl, no prostě chtěl jsem svoje auto už, protože ani nevím, jestli Dan vůbec bude mít čas dokupit nakonec toho Bavoráka dát a jestli s ním opravdu nějaký autocross pojede, to je ve hvězdách podle mě, ale já tady s tím 100% chci vědět a mám to doma, takže na to můžu dělat kdykoliv. Protože teď se potřebuji dostat i tady na ten držák, ten je urvaný, takže ten se bude měnit. Asi všechny se budou měnit, tady je další a možná ještě někde jeden. Tak já tady teď narovnávám tady tu příčku, takže jsem si tady tak podepřel hever a prostě pompuju. Tak, teď mám pro vás nemilou zprávu a pro sebe hlavně. Je mi z toho zle a budu muset celou nápravnicu dát dolů komplet, protože mně to přišlo divný to řízení, když jsem jel, ale jako říkal jsem si, třeba volný řídící tyčky by to mohly být. Jenže ono já vám to zkusím ukázat. Jenže tady toto je držák řízení urvaný. Lítá celý řízení nahoru dolů. A tam se nedostanete to zavařit. Ten borec dobře věděl, co jsem to prodával. A on tam jezdí autocross. Musel dobře vědět, že je to v prdeli. A toto mi prodal. Ani mi to neřekl. Takový lidi já nemám moc rád teda jako. To mě klidně ještě mohl slevit. Jsme pod motorem. Takže tady se mě už podařilo skoro, tady to je navařený přímo na nápravnicu. Tady byl ten kryt motoru, takhle. Tady byla nápravnice, nebo tady byla ta příčka. Tak to se povedlo odmontovat. Mám povolený uchycení tlumičů, mám povolený tady uchycení ramen, mám povolený přímo, co drží celou tu konstrukci, tu nápravnicu, tak mám tady povolenou už. Tady je šroub schovaný trochu, ale přístup dobrý. Do večera snad aspoň bude nápravnice venku. Na to půjde, ale co hlavně mě zarazilo, tak jsou tady prostě předělávaný tlumiče tady tyhle. A tady to normálně v tom domku vůbec nesedí. A ta pružina lítá na volno, úplně to tak nemůže být nikdy. Proto to auto aj sedí, protože to je prostě níž, než to má být. Tak je tu další den ráno. Jak můžete vidět, tak nápravnice už tady není. Je tady vidět jenom motor. Nápravnice držela tady na těch šroubech. Tady mám ještě řízení. To musím ještě udělat odtam, protože to řízení se musí dát přímo na nápravnicu. Tady vlastně si můžete všimnout to, co drží to řízení, tak je tady tenhle držák plus tenhle držák, který tady není. To má být takhle. Tohle se prostě urvalo.